Máme pro vás novou aplikaci, jmenuje se Munipolis a můžete si tam přičíst například novinky, co se stalo na magistrátu, co jsme pro vás udělali, připravili, a nebo nám prostřednictvím té aplikace můžete poslat hlášení o nějaké drobné závadě, kterou jste zrovna objevili na ulici. Pojďme se na to podívat. Tak tohle je první část, ale my pro vás chystáme ještě nadstavbu, druhou část té aplikace, a v ní se dozvíte například o blokovém čištění anebo o událostech v kultuře. Určitě si tu aplikaci stáhněte, je to dobrá věc.